Olej, taky mocný, taky je. Vele. Pierdaj s tom kameramane. Je, jo, musím ten nakamerovat, musím být jiký. Váj, pomáhaj. Ty chodí mi, si si vidou. Já si tě přejmuji, já se to tam dojde. Vyhádím s tebě. Stůj, tu musím tě zdat. A já mám vyjebáme, co pojechal, kde pojechal.